Už to je nahr, dobrý, už nahr. A jedem. Když tak říkej rychlost, tak to budu komentovat. Kolik? A jiskry lítaj. Krávo. Kolik je? No tyjo, zatáčka, Rufino. No. Taky zatáčka, Rufino. Jo, jo. Píči mi uprvnou ruce. Co říkáš? Jo, prý, máš si říct klidně, jo, až budeš chtít. Končí. A to hezík rozjede, já už předjedu. Prý, to máš rozjet, on tě předjede. Stop, stop! Ne, ne, tak ne. Teď? Stop, stop. Stop, jo? Stop! Jeď! Jeď! Ty vole, na tom nejde zabrzdit, ty vole. Mrda! To musím dojet, ty vole. A mě upadnou ruce.